Já bych to asi přirovnal k tomu, že dobrý životopisec nemá být ani advokátem toho, o kom píše, ani prokurátorem, ale má být nějakým jaksi soudcem, který zváží všechna pro a proti, dokáže trochu mít empatii k té postavě, o které píše, k té době, o které píše, což Jan Novák nemá. Sám ostatně píše v doslovu nebo v epilogu své knihy, že kdyby se s Milanem Kunderou setkal, takže by mu musel klást prokurátorské otázky. To znamená, takže, že on je prokurátorem? On se zřejmě považuje za prokurátora a v tomto duchu koncipuje svých 900 stránek. Je nezbytné, aby ten životopisec, v tomhle případě Jan Novák, byl někde mezi tím prokurátorem a tím obhájcem? Nemůže to prostě být tak, že na toho dotyčného člověka, v tomhle případě na Milana Kunderu, má prostě svůj názor a z tohohle pohledu napíše 900 stránkovou knihu? Je to přesně tak, jak to říkáte. On měl nejdříve názor a do toho tomu názoru přizpůsoboval ta fakta, která v té knize zveřejnil. Já si myslím, že to má být naopak, že když člověk o někom píše, takže si má udělat názor na základě toho, co zjistí. Mm-hmm. A u něj je evidentní, a myslím, že to z toho čuhá opravdu jak sláma z bot, že ten názor měl předem. A já se vlastně ptám, a myslím třeba na životopis Winstona Churchilla od Borise Johnsona, který jako se asi nedá třeba jako podezírat, že by Winstona Churchilla neměl rád, spíš naopak, a přesto je to prostě jako skvělá kniha, která se musí číst s tím, že ji napsal Boris Johnson, takže prostě není tohle vlastně jako skvělý životopis, který akorát musíme číst s tím, že ho napsal Jan Novák, který možná na Milana Kunderu nemá úplně nejlepší názor? Já mám prostě jiná kritéria pro to, jak má vypadat životopis a myslím si, že on jim nedostává. Mm-hmm. Jan Novák byl hostem DVTV a řekl několik věcí, kromě jiného třeba, že osobnost Milana Kundery byla minimálně v 80. a 90. letech, a 90. letech minulého století marketingově vylhaná. Jakože v 50. letech byl postižený dokonce, že byl vyhozen ze studií, nebyl, že pracoval manuálně v hornickém kraji, nepracoval, že byl neznámým autorem v Československu do doby, kdy vydal Žert, to znamená do roku 67, přitom zahájoval sjezdy spisovatelských, byl jedním z nejmladších, ne-li nejmladším držitelem státní ceny Klementa Gottwalda, prostě byl literární hvězdou. Lhal Milan Kundera o svém životě? Tyhle ty všechny informace, co Jan Novák používá, jestli si to dobře pamatuji, pochází z jednoho rozhovoru, který Milan Kundera poskytl, myslím, že Le Monde nebo nějakému západnímu periodiku, kde skutečně jak si ten svůj život nějakým způsobem upravuje. Můžeme samozřejmě spekulovat o tom, do jaké míry on uměl dokonale francouzsky, do jaké míry ten novinář ho pochopil, jestli to byl autorizovaný rozhovor, nebo jestli to třeba byl nějaký informační šum. To jsou všechny otázky, které si Jan Novák neklade a má jasno, že Kundera lže. Podívejme se na to tak, že řekněme hypoteticky, představte si, že vás vyhodí z práce a vy budete hledat nějakou novou práci a budete rozesílat svoje CVčko do různých jiných médií a odpovídat na jejich nabídky pracovní, kde třeba budou nějaké požadavky, které úplně nebudou vám konvenovat, ale vy se budete snažit získat to místo. Takže předpokládám, že si třeba v tom CVčku trošku zveličíte, že třeba máte zkušenost s vedením velkého kolektivu, přestože třeba máte zkušenost třeba s vedením jenom kolektivu, který má pět lidí, nebo že třeba praxi v nějakých okresních novinách budete považovat za praxi v celostátních novinách a tak dále a tak dále. Já chci říct, že pro spisovatele je vlastně prezentace v médiích takový CVčko, který posílá svým zaměstnavatelům, to je s tím, kteří si koupí ty knížky. Mm-hmm. Čili nazývat to lží je podle mě silně přemrštěné.